Stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad a sám se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že do životí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro Boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohu. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka a já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu?
Od té doby, co jste s Paulím zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii. A tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi mi je dal? Ne, to ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Panebože, já se tak bála. Zlato. Díky bohu, že jsi díky v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se postarat Franku, o obchod. Ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš Donovi? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona jsi mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal vodu od víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka.